Zastávka u Brna, náměstí nad Oslavou, Denec a Okřišky. Na nástupiště číslo 6, kolej 11, za pravidelný odjezd 18 hodin 39 minut. Osobní vlak číslo 4848, Drifty S4 společnosti České dráhy ve směru Střelice, Tetčice, zastávka Brna, Rakotice, Krajice nad Oslavou, Náměšť nad Oslavou, Studenec, Třebíč a Okřičky, hodiny od 6. nástupiště z koleje 11. Pravidelný odjezd 18 hodin 39